Obvinění. Doktore Jumbo Jukibo, šéfe výzkumu obranného průmyslu galaxie, stojíte před touto velkou radou jako obviněný z provádění nezákonných genetických experimentů. Já bych nikdy neudělal víc než jen jednoho. To, co zde vidíte, je vůbec první exemplář nového kmene. Říká mu experiment 626. Je neprůstřelný, nehořlavý a myslí rychleji než superpočítač. Vidí i ve tmě a hýbe věcmi 3000krát většími než je sám. Má jediný instinkt, zničit všechno, co se mu připlete do cesty. Nevystřelí po nikom, kromě tebe. Au! Ty skrčku! Hlídejte ho! Rozkaz, kapitáne! Střelec u dveří sedm. Blíží se ventilací. Směruje k pojistkám. Pozdě. Co to bylo? Mám dojem, že právě opustil loď. Potvrzuji, ukradl policejní vůz. Hyperpohon aktivován. Systém nabíhá. Lituji. Navádění je nefunkční. Omyl v navigaci. Nezapínejte hyperpohon. Zavolejte štáb galaxie. Kam zmizel? Je v hyperprostoru. Kde ho opustí? Počítám to. V kvadrantu 17, sekce 005, prostor 51, planeta jménem Země. Chci tu mít okamžitě experta na onu planetu. Co to je? Voda pokrývá většinu planety. Ve vodě nepřežije. Má velkou molekulární hustotu. Ne. Bude snazší zničit. Stůjte! Nic nepodnikat! Agent Plíkli k vašim službám. Nemůžeme ten ostrov zničit? Ne, co blbnete! Jsou tam všude kolonie primitivní humanoidní formy života. Inteligentní? Ne, ale jsou velmi křehcí. Pokaždé, když do jejich planety narazí asteroid, začínají vývoj od začátku. Není to úžasné? Díky tomu jsem nastudoval... Co kdyby tam přistály naše vojenské síly? To by byla pěkná kravina. Vyvolává to davové šílenství a celoplanetární paniku. Nenápadně může 626 zajmout ten, kdo jej zná, což my nejsme. K
koho tedy, pane Plíkli, byste pro něj poslal vy osobně? Utekl vám? Lilo! Koukej mi otevřít, Lilo! Nech mě v klidu umřít. No tak, Lilo, ten od sociálky přijde každou chvíli. Jen počkej, až se tam k tobě dostanu. Strčím tě do mixéru, rozmixuju na kaši, upeču z tebe koláč a sní tě ten ze sociálky. A až řekne, skvělý, co se tam dává, odpovím mu. Láska. A výchova? Ahoj. Vy budete ten... Nezletilou svěřili vám? Ano, jsem Nanny. Moc mě těší, pane... Bubbles, nepozvete mě ani dál, Nanny? Nebude lepší si popovídat tady? Tak to si nemyslím. Jasně. Tudy. Počkejte. Ne. Takže, limonádu? Necháváte sestru doma často samotnou? Ne, nikdy. Tady jsi. Zlatíčko, tohle je pan Bubbles. Rád tě poznávám. Vytetováno kobra. Kobra Bubbles. Nevypadáte jako někdo ze sociálky. Jsem totiž zvláštní agent. Už jste někdy někoho zamordoval? Odbíháme od tématu. Mluvme o tobě. Jsi tu šťastná? Žijeme řádně. Jím 4 složky výživy, než přijedu silnici, tak se rozhlédnu, taky hodně spím a dostávám nářez? Opravdu? Jo, občas mi pořádně nařeže. Někdy taky 5krát denně. Tak dobře, s pohádkama je konec. Aby si už hrát ty jeden brep, to... Někteří z vašich kolegů na to málem skočili. Ne, posílají jen do těch rodin, kde nastane chyba. A tady se rozhodně stala chyba. Pokud vás to zajímá, nebyl jsem spokojen. Dávám vám 3 dny na nápravu. Nečekala u školy, měla si tam na mě počkat. Lilo! Co pak to nechápeš? Ty chceš, aby tě odvedli? Odpověz! Ne! Ne, že to nechápeš? Ne! Tak jak? Ne! Zmlátila jsem Myrtle Edmondsovou. Zmlátila? Potom se mi kousla. Kousla si ji. Tak víš co? Slíbíme si, že se už nikdy nebudeš prát. A já, že na tebe nebudu křičet. Nebo jenom zcela výjimečně. Zuzu!
Co to? Jsem zas já. Chtěla bych, aby mě někdo měl rád. A aby mi neutekl. Kdybys mi tak poslal anděla. Toho nejhodnějšího, jakého máš. Dáme takové, co se umí ubránit. Nemáte humra? Lilo, ty čunčo, a jak by prolezl dveřmi, no? Dírou pro psa, vezmeme si psa. Samba? Tady vyplníte jméno a adresu. Psinec je tamhle vzadu. Vybereš si sama. Haló? Bydlí tu nějaká zvířátka? Ahoj. Páni? Ale ano, všichni naši pejsci jsou kmání. A kromě tohodle! Co je to zač? Pes, myslím, ale dnes ráno byl mrtvý. Dnes ráno byl mrtvý? Aspoň tak vypadal, přejel ho nákladák. Je skvělej, pojď ke mně. A nevybere si jiného? Máme tu lepší pejsky, děvče. Lepšího asi sotva. Umí mluvit. Řekni ahoj. Žádní pejsci nemluví. Pan jo. Musí to být zrovna tenhle pes. Ano, je hodnej. Poznám to. Musíte mu dát nějaké jméno. Jmenuje se Stitch. No, tak ať je Stitch. Poplatek dělá $2. Já ho chci koupit. Je jen tvůj. Jak dobrý má sluch. Chci říct... Už letím. Stát! Osobně tuto situaci hodnotím jako nesmírně riskantní. Neboj se, dávám pozor. Ne! Strhám ho na kusy, matanta! Zabrétíš! Máš kožu? Co takhle štěkat, že ti není hamba. Tak jo, už musím do práce. Zůstaň ve městě a nelez do silnice, jasný? Sejdeme se v jednu. A pak ti koupím nějakou mňamku. Co od nás chceš? Promiň, že jsem tě kousla a tahala za vlasy a dala ti pár facek. Od tebe omluvu nepřijímám. A teď vypadni z cesty, nebo tě přejedu. Mám novýho psa, jmenuje se Stitch. Tohle je ten nejhnusnější pes, jakého jsem kdy viděla.
skvělý, je fuč! Projevuje se jeho destruktivní program, neodolatelně ho budou lákat velká města, kde bude ucpávat kanalizaci, obracet značky a všem ukradne levou botu. Krásné je žít na ostrově, kde nejsou velká města. Nevím ti nic? Myslím, že to bude koala. Zlá koala. No Silvio. Ne. I'm gonna stick like glue. Stick the gold. Stuck on you. Like glue. Stick because I'm stuck on you. Hide in the kitchen, hide in the hall. Ain't gonna do you no good at all. Cause once I catch you and the piercing starts, a team of wild horses couldn't tear us apart. I'm gonna take a tiger from his daddy's side. Až budeš ochotnej se vzdát, tak laskavě dej vědět, jo? Tady to jsi ty. Tvá hladina zlobivosti. Na někoho tak malýho neobyčejně vysoká. Tohle musíme změnit. Ňam. Hej. Fuj. Koukej, co jsem našel! Honem pouta! Au, tu máš! Rýsle! Podrž ho v klidu! Co se děje? Je zbytečné schovávat se kamaráce za zády. Změna pravidel. Co budeme dělat? Kleště. Kleště. Křížák. Křížák. Přes dolů! Proč tak vyvádíš? Onka, chceš myšla? Já tě se smoutuju zpátky. Pak budeš větší a ne tak chlupatej! Chlupy! Ne! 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 Pohman, co jsi? Moji matku z toho bíne! Předělávka by ti prospěla. Chtěl jsem, abys byl hezký po mně, ale bohužel nějak to nevyšlo. Ne! Chtěl bys utéct? Počkej, zastavím tě. Ona!
Vždycky stojíš tam, kde nemáš. Kde je ta malá? Co si udělal té holce? Halo, Cobra Bubbles? Náš dům právě přepadli ufoni. Ne, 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 žádní ufoni. Modrý broubací. Broubací rap. Chtějí mi vzít psa. Nebudeme zbytečně plašit orgány. Všechno v pořádku. Lilo, kdo to byl? No prýma, ve stáhne řetězovou pilu. Lilo, seš tam? Nemáš si hrát se zbraněmi. Tak, dobře. Děkuji. Oho, vždyť ty máš dneska narozeniny, hodně štěstí. Veselé Vánoce. Žádné nejsou. Šťastnou Chanuku. Dorastiči. Ano, to špatně skončí. Entertiky. Vaš paniky. Vyhrál jsem. Díky, děkuju mockrát. Můžete se spolehnout, přijdu brzy ráno a pomůžu vám s... Hlavně nejeď doleva. Ne. A jeden z nich měl velký oko uprostřed obličeje. O, Lilo. Prosím, neberte mi ji. Nemám jinou možnost. Ne, nedělejte to. Jsem jediná, kdo ji rozumí. Když ji odvedete, tak se utrápí. Děláte mi to těžší, než je nutné. Vy nevíte, co děláte, ona mě potřebuje. A tohle taky potřebuje? Je mi zcela jasné, že vy ji potřebujete o hodně víc, než ona vás. Lilo! Lilo! There you are. Lilo, stay there.
Neutíkej, nebo tě zastřelím. Bylo by tě škoda. Ano, nezbývá ti, než se vzdá. Já čekám. A na co? Rodina. Vždyť ty žádnou nemáš. Vyrobil jsem tě. Možná bych mohl. Jsi určen k ničení. Nepatříš k nikomu. Pojď tiše se mnou a my tě rozebereme. Ne, neutíkej! Zastávka! Ha ha ha!
6 zaměřen. Nejvyšší čas to skončit. Stitch je v bezvědomí. Co budeme dělat? Můžeme jenom doufat zázrak. To je tak všechno. Experiment 626.
Locking on to target 626. Now you're mine. Surprise! Jste převelen do výslužby, kapitáne Gantu. Popravdě, zásluha na jeho polapení, ale... Náleží mně. A vy raději přemýšlejte o novém zaměstnání, protože tady jste skončil. Myslím, že bych radši... Vy jste tím vším vinen. Nebýt toho vašeho experimentu 626, nic z toho by... Styče. Co? Já jsem Styč. Musí Styč odletět lodí? Ano. A smí dát Styč s Bohem? Ano. Děkuji. Kdo pak jste vy? Tohle to je moje rodina. Našel jsem ji a oni našli mě. Jo, je fajn. Nekoupila jsi tu věc v útulku? Hej! Předevčírem jsem z útulku Styče koupila. Stál mě $2. Vidíte razítko? Patří mi. Když ho vezmete, bude to krádež. Copak vy nectíte stejná pravidla? Jste mi nějak povědomí. CIA. Roosevelt. 1973. Ach ano, měl jste tehdy vlasy. Vyslechněte verdikt. Tento tvor se odsuzuje k životu ve vyhnanství. Svůj trest si bude nadále odpikávat zde na zemi u vás. Bude od nynějška tato rodina pod oficiální ochranou Spojené galaktické federace. Obával jsem se, že to řeknete. Vysvětlit to na štábu nebude zrovna jednoduché. Asi vím, co máte na mysli. Vy dva na mou loď nepouštějte. CIA? Dříve, když jsem zachránil planetu. Namluvil jsem totiž mimozemšťanům, že ohrožený druh jsou komáři. A nyní k vašemu domu. Ach, počka. Baby, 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 you're gonna set me on fire. Yeah, set me higher.
Coffee.
reflect the picture. Ooh! Wow! Look at this! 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 Ooh! Wow! Look at this! Ooh! Wow! Look at this! Wow! Look at this! Ooh! Ooh! Wow! Look at this! Wow! Look at this! Ooh! Ooh! Here it goes! Here it goes! For over 70 years, the Walt Disney Studios has won the hearts of audiences with the most enchanting, delightful, and lovable characters the world has ever known. The tradition... Hey, that's not Simba! Hey, that's not Simba! I don't know when, I don't know how, but I know something's starting right now. I was singing here. A whole new world, a dazzling place I never knew. But when I fly up here, it's crystal clear. But never. Oh, Bobby. Oh, Bobby. Oh. You get your own movie. Tale as old as time, true as it can be, barely even friends, then somebody bends. I'll be in my room. Get your own movie. His name is Stitch. Coming only to theaters.